rád, že se podařilo tady tuhle tu sochu zachránit, protože já, když jsem jezdil po objektech školských, tak jako jsem si ji všimnul na dvoře domů dětí a mládeže a vypadalo to úplně katastrofálně. Ta socha byla úplně totálně prorezlá, teďka to je úplně k nepoznání. Autorem je tedy Zdeněk Petřík, narozen 1934, pokud se nemýlím, 2003 tedy umřel, takže tu dobu tady jako zažil. Byl to vlastně samouk, pracoval v závodech Vítězného února. Toto, co držím v ruce, je vlastně model, podle kterého ta socha vznikala. Té soše se říká asambláž, je to jako v podstatě taková jakoby 3D koláž. My přesně nevíme, kdy byla instalovaná, to se nepodařilo dohledat, hovoří se o roku 1970, protože v roce 1968 byl dostavěn dům pionýrů a mládeže a v rámci tehdejších rozpočtů vždycky se počítalo s nějakou částkou v procentech na umělecké dílo a tohleto umělecké dílo vlastně vznikalo ještě ve svobodném tvůrčím období konce 60. let, ale instalováno bylo potom v těch 70. letech na počátku. Takže z těch děl je, které máme tady realizovány, jako významné. Jo, tady máme spoustu různých žen, matek po sídlištích z Pískovců, ale vlastně takovou tu sochu, která vznikla poměrně syrovou technologií, svářením plechů a různým ohýbáním plechu, tak tato socha je vlastně výjimečná.